No te no. Zdarec lidi, to je Pepis a vítám vás u další challenge s Boriskem a Tobiáškem. To je tady. Zdravím. Dneska jsme si pro vás připravili takovou speciální edici. Dneska jsme si připravili jenom tmavší brawlery. Takže ve skinu tmavší, takže asi tak. Takže já jsem si vzal Broka a budeme hrát s ním Bounty, Bo a Leona. Akorát, že nevím, jestli Leon je fakt takový tmavej. To mi přijde takový trošku opálený, no. Je to c***. Já jsem úplně, to nemůže říkat, já jsem úplně černý. Tak jdeme na to, skláně, jak se nám to povede s Bounty. Snad dáme dalších 5 vinů. 5? Dáme 3. Dajme jeden s týmto. To nedáme veľa vína. Tu dojdeme za chvíľu. To sa tiež z e-sportu. Tuším, že sa Slovak. Slovak e-sport? Tak sa mi vidí. Nie? Áno. Taký spokojný, že áno. Už ten Brok má väčší range než ja, to nie je fér. Tak sa poďme meniť. Dobrý lán. Má tak málo životu. Ty jo, nevím se, jestli musíme dát. Já jsem mu vydrpkal už. Tady! Pojď ho zabít. Pojď ho zabít. On má zničil, chápeš? Pekná, vyhráváme. Nešľahne, že 60 HP. Super celový hajzli. Čo ste si tu spravili? Pozor, Leon neviditeľný. Zabil som. Pozor, Brok či Leon, či Kerry. Teď je to jeden na jednoho. Please. Neumírej, neumírej. Nice. Pozor, Leon, pojďte sa zgrupiť. Zgrupte sa. To je jedno. Tak v cirku se tá ona pistolka. To ani nevím, jak se ho zabil. Jenom boom. Čo ti dáva, toto je moc. Lololol, dobře mi, zatím dobrý. Zatím tmavý tým vyhrává 1-0. Ano. Jdeme na to, kuci, je to tady? Koho, proti komu hraje? Beach Lasagne. Daniel Miguel. Čo je Dano Miguel? Hele, můžeš držet na úzdě toho trola. Dano Miguel ze Stropka. To je on, mladý Dano Miguel. Bože, jsi dvakrát natrafil, no. Je to frajer. Já si ho drmal. To čo si, jaký mindfuck? No, trošku. Však. Já se jdem HP. Aha, servus. Sorry, bráška. Aha, Dano Miguel. Miguel. A to je nič. Aha, pipi. Počkaj, Piper, takto, sundám. No. No, jasné. Je spátky, Piper, na hledu. Počkaj, mám ich chvíľu. Počkaj, mám ich. Toto vystrihni. Ja jem. Toto vystrihni, Pepi, toto. Mám ich ešte chvíľu, počkaj. Ešte dotočím s Pepisom. Pepis, to čo bolo? Mne sa smeješ. Ja som myslel, že ho utnú. No ale prosím ťa, ja mám pořád 4 hviezdičky, nemôžem sa ani jedna utnúť.
Tak to máš 6 hviezd. Mami, čekaj. 10 minút ešte, 5. Ešte 10 minút zhruba. Yes, vyhrali sme, mami. Je to tam. 2-0. Yeah, Darkseid still wins. It's going down. Temnota je jasná. To fakt sme dvakrát vyhrali, hej. S týmto. To s týmto sme dvakrát vyhrali, fakt. Bože, ti dáva. To už hače. Čo, jak sa máš? Zatiaľ to dáva ručie, ne? Ale oni sú taky dark, až na to, že jeden z nich je Venka. Tých to poznám. Sú znoví. Všetci traja sú znoví. Pozor, to by co deláš? Však ma rašli. Ty rašli, ty si tam seš ako... Ježiš. Zase tam už. Mhm. Ten Mortis tu robí veľa. A ty chodíš na smrt? Kde je? Leon je neviditeľný, podľa mňa. No tam vzadu je jeden, a tady je druhý. Kdeže ten Leon? On je buď neviditeľný, alebo schovatý. Tam schovatý. Som sa obetoval trošku. To asi nedáme toto. Umiej to hrať, a ja to nikdy není nic ztracené. Poďte! Poď ja tady zahrajme do kouta. Poďte, poďte. Ja sa... Teraz, alebo nikdy. Tak nebo nikde. Poď, poď to zabíjaš, kde... Nedám ho. Radí. Poslednú dajme. Vidíš? Čisto. Tak poslední win. Musíme dať ten win, ale... A oni byli taky z Darkseid, takže to neplatí. No, to sa nepočíta. Together. No teraz Landy dáky, že? Na to krát bychom to měli dát. Bože, ty to poznám. Tak je poznej a zabíj. Hen ten má rekord 14 000. Hej, skúsme tu len kempiť. Ale pohodka. Poďme kempiť. Kempiť, zgrúpime to. Zgrúpme sa tu. Nám to ide... To je taký pusy. Nám to ide zničiť. No na mne da nepa je vyšpa... Uhuuu. Poďme sem, poďme... Poďme sem schopať, nebo. A keď kto príde, tam nabehne. Mne to je neviditelné niekto. Pryk, bolisko, pokiaľ nie. Win, win. Zatímkovi. Hej, pekne chlani. Poďme sa zgrúpiť. Aha, počkaj. Tie bomby tam raz tako zabijú. Počkej, len, len. Preč. Chalani, oni sú viete aký silní, títo. Tie bomby uvidíte ako... Ostan tam, Pepis, prosím. Ostan tam. Na. Zabij to, Polisko, prosím. Ja sa pomstím. Nice. Zabij ho! Kalaň, dal som tu asi bol. Ja už nevybiehnem, stavie to. Boris, Boris! Vyhrám tobe! No! No! Sa sa vcípli. Boh, nedebilný. Ach jo. Kašlíme to už. Ne, musíme dát i výhru, třetí výhru, jsme to řekli, musíme to dát. Já už musím jíst. Tak poslední. Nevadí, jdeme na ně. Ano. Pepis. Hej, to musí být vaša hra.
Sedím za jasným a pijem víno. Pritom papím. Som pekne krývino. Vidíš po písto, ty nepoznáš takéto. Shoutout tu zájem. Fakt zájem. Tam zájem v Bystrici. To fakt Pepis tam je? O mne nevedel, že som v tomto... Vlastne, hej. To som presne myslel. No, dobrá Pepis. Nie. Dobrá Pepis, dobre. Pen. Ta pen. Piper. Lebo sa na teba dešne. Yes, je to tam, no, máme třetí výhru. Teď sa vás nevím, že ano, Tobiášku už jde do postel, nebojte. Už jsme vyhráli. Konečně, to je už čtvrtý. Yes, je to tam, lidi. Dali jsme i tuhle tu challenge, Darkseid. Nevím, kdo to vyhrál, asi 3-2. No, takže to je dobrý. Myslím, že dobrý sklad, vyhráli jsme jako Darkseid, je to tam, hoďte na co nejvíce lajku za další videa takovýhle, další challenge, napište do komentářů, co byste chtěli a my se s vámi loučíme, protože Tobiášku musí jít spát do postele, je to tam. Díky kluci, zatím, čus. Čau. Dobrý.